Milí přátelé, tohle to je dort, ale nikoli dort ledajaký. To je dort, který je veganský. A Karel mi právě teď tady vysvětlil, že to veganství spočívá v tom, že v tom není maslo, mlíko, vejce. Neboli, jak jsi řekl, to, bez čeho si nedokáže česká hospodyně představit kuchyni. Říkám přesně to správně? Tak, přesně tak. A nejenom sladkou, v podstatě jakoukoliv kuchyni. Že? My jsme na tom založený. A já to... Ne, ne, to udělám. Jo? Hele, můžeš jenom prosím tě mi krátce říct, jak to celý vzniklo a kde jsme? Takže nacházíme se ve veganské restauraci, jedný z prvních pražských a možná i republikových. Ne, řekni to normálně, jak to říkal prve, o tý, že to není móda. Jo, hele, jo. To je móda. Ne, to nic, to je jenom pro já mě vím, jako takovej. Já vím, co myslíš. Jo. Úplně normálně to jasný, řekni. Jasně. Ne, jak se ptal na to veganství, tak v podstatě já vycházím z toho, nebo já jsem říkal, že jsem sice vegan, ale nepovažuji to za základ života, jako v tom smyslu, jako ano, ale ne v tom smyslu, že bych na tom stavěl život. Je to jenom součást, mělo by to být z mýho pohledu součást komplexní osobnosti, jako jíst, stravovat se nějakým způsobem vědomně, ale rozhodně bych na tom jako nestavěl celou svou existenci tak, jak se to občas i stává. Jsi říkal, že vlastně některý lidi k tomu přistupují jakoby komerčně a že pak vlastně je z toho trochu móda. Právě, nevím, jestli bych to nazval přímo komercí, to nevím, ale je fakt, že zejména jako v určitém věku mám pocit, že pro ty lidi je svým způsobem módní kolem těch 20 let být veganem, ale zase na druhou stranu je to bohulibá myšlenka, takže když je módou takováhle věc, tak je to asi v pořádku, ale myslím si, že ta móda v tom určitou roli už v dnešní době hraje taky. Mohli bychom se tady jenom krátce podívat, třeba tady vidím takovou půvabnou manažerku, to je slečna Kateřina, jestli se nepojí zlobím. Ne, ukaž mi, můžeme se podívat do kuchyně? Určitě. Hare Krishna. Hare Krishna. Tak vítejte. Dobrý den. U nás kuchyni. Nevadíme vám tady? Ne, vůbec. Schovejte máslo, mlíko a vejce. Dámy, co to je veganská kuchyně, prosím? Prosím. Co to je veganská kuchyně? Veganská kuchyně je kuchyně bez živočišných produktů. Když to nejde, když zaprvé to nedrží přece pohromadě, ne, když ta se tam nedá vajíčko. To ví každá česká hospodyně, co nám to tady povídáte. Drží to pohromadě. Jak to čím? Gravitací? Gravitací, no. Nebo silou vůle? Ne, já vás samozřejmě provokuju, jestli byste, nebo v dobrém. Zkuste mi to vysvětlit. Nevím, jak to drží pohromadě. Ne, já myslím, co to je. A máte ten karboš, co jsem měl? No. Ukažte mi ten karboš, ten byl tak strašně dobrý. Ale tady je tiskíčko. No, tak mi to... No. Tak mi to prosím vysvětlete. Držíte tou moukou, tím lepkem bych řekla. Tohle je v podstatě jenom brokolice s kořením a polohrubou moukou. A pak, hotový to asi není nikde. Hotový to není. Ten už je dorsně. No, a to se usmaží, je to krásný karbonát. A vy jste byla veganka, nebo jste to tady začala praktikovat kvůli pracovnímu poměru? Byla jsem. Já jsem od 15 let. Jo. Vy jste od 15 let veganka? Vegetariánka a ano. Od 20 veganka. A přitom jste taková kyprá, taková hezká. No. Vy přece zastánci tak tradiční stravy by řekli, že musíte být od 15 na umření. To ne, to vůbec není pravda. Vy jste to doplňovala steroidama. Ne, ale musí se člověk hlídat, co jí. Jo. Hodně listový zeleniny a luštěnin a ořechů a tak. Aby se nezubla. No, my se udržovali bílkoviny. Můžu se zeptat, bylo to třeba tak, že jste to nejdřív dělala kvůli jako zdraví a tělu a postupně jste začala vnímat vlastně, že třeba to veganství zabraňuje i nějakému násilnému dojení a těmhle věcem rozšiřoval, jestli mi rozumíte, jestli se postupně rozšiřoval to vaše pochopení té věci. To bylo spíš naopak. Jsem to přestala jíst kvůli zvířatům. Jo. No. A postupem času jste zjistila, že to dělá i vám víc dobře. Víc a víc, jo. V podstatě, jo.
A co jste ještě tak přišla, co se týká veganství? Povězte mi ještě něco. Co by vás zajímalo ještě? Jestli máte lepší životní pocit. No, určitě. Fakt? Já se teďko pokouším i o živou stravu. Dalo by se tohle baštit i takhle? Kromě toho, že tam je ta mouka, tak jo. Mouka. No, určitě. Ta mouka by měla... Můžete do toho máznout něčím? Já jsem měl říct prstem, ale to asi byste neměla. Jo. Ještě jednou, cože to je teda tohle? Brokolice. Uh-huh. Povařená. Jo. Uh-huh. V páře. Uh-huh. A mouka a koření. Uh-huh. Římský kmín, sůl, pepř. Uh-huh. Možná trochu česneku. Uh-huh. Tady to je co? Tohleto je paté. Uh-huh. Taková paštika na divoko. Uh-huh. Z hlívy, tempehlu a vlašských ořech. Díky. My jako filmaři víme, že paté byla francouzská natáčecí společnost. S Kohoutem. Ano. Já naznačuju skutečnost, že ty jsi, Karle, ještě před třema měsícem a čemu se holky smějou. Ty jsi, Karle, ještě před čtyřma měsícema dělal úplně jinou práci. Já jsem byl na nově ještě před čtyřma měsícema, vlastně je to, jak bych řekl, jako úplně druhý protipol toho, co dělám teď, protože jsem byl v těžký komerci mezi lidma, který v podstatě nic jiného než tohle nezajímá, než komerce a peníze a reklama a tyhle věci. A pak jsem se rozhodl, že už mě to nebaví a že musím začít dělat něco, v čem bych cítil smysl. Tak jsem začal dělat tohle. Ale vegan jsi byl? Vegan jsem byl 2 roky. Takže ty jsi se vlastně rozhodl, že z toho... Kdo pak dol? Oni se mi tak dlouho posmívali, že jsem vegan. No. A byl jsem tam jako za podivína a vlastně jako ukazovali si na mě, to je ten, co nejí maso a koukněte se, jak vypadá. Nebo kolikrát jsem slyšel, jak můj šéf pokřikuje na lidi, hele, ten nejí maso, vidíte, jak je hubený, to je proto a takhle. A tak jsem si řekl, že už jako nepotřebuji těmhle lidem dokazovat, jako že se cítím dobře, že je mi skvěle a že radši se posunu k lidem, kterým to už tak podivínský připadat nebude. A zároveň se tím člověk bude živit. Přesně tak, v ideálním případě bylo by to krásné. My jsme teďko na Gošu nahráli krásný video. To jsem po domluvě s Davidem Borůvkou převzal ze soucitně.cz, sice 50 důvodů, proč jsem vegán. A já se přiznám, já jsem si teďko vytvořil takovou teorii, jsem tam, takovou teorii, že vlastně všechno je jinak, a to sice ještě jinak, než jsme si mysleli, že je to jinak. A je to pro mě fakt dost velký objev, jo. Třeba mě hodně dostalo takový to, že třeba v některých těch konzervách s rybama jsou prej sekaný delfíni a takovýhle věci. A že vlastně takový to jim zdraví, je jim jenom ryby a občas kuře, což si spousta lidí myslí, že tím naplňuje, jo, jako tradici nebo kánon zdravého, ne tradici, prostě normu zdravého vyživování, tak v skutečnosti se jako na té hrůze podílí taky. Můžeš mi k tomu prosím tě něco říct? Jak to vnímáš tohleto? Já všeobecně jako musím říct, že když člověk se stává veganem nebo mění stravu nebo prostě jako vlastně dělá v životě jako zásadní věci, tak se logicky jako setkává s reakcemi okolí a ale vlastně nemůže se obránit pocitu, že je tam, že z toho okolí vlastně to je obrovský pokrytectví. Já tomu jako vlastně jinak nemůžu říct. A většinou se ty stáry a takový, že začátku člověk s tím bojuje, snaží se tomu okolí jakýmkoliv způsobem dokazovat, že by mělo jako změnit svůj způsob stravování, potažmo myšlení a tak dále. Ale potom po čase zjistí, že tady ta v uvozovkách jako agresivní forma je zbytečná a že to na lidi nefunguje a že lepší to je vzít z druhé strany. To znamená ukázat jim, jak to lze a že to je příjemný. A to je vlastně mnohem, to je vlastně, myslím si, mnohem jako lepší cesta, než někoho přesvědčovat jakoukoliv násilnější formu. Tak. Můžeš ještě znovu něco říct o té praktické věci, prosím tě, Karle, z hlediska té takzvané tradiční české kuchyně? Setkal jsi se s tím, že maminky a zejména babičky lamentují nad neodvratnou smrtí, která jistě co nejdříve přijde dětem nebo vnučkám, které se rozhodly pro... Já víš, že jsem to vycítil, už jsem na tebe švenkoval. Můžu po něm poprosit o křestní jméno? Tereza. Terezo, máš, pověz tomu, byla jsi takhle varována před blížící se smrtí? No, jenom mírně. Jo. Oni mě zase tak moc nebuzerujou. A co se dělá? Ale vždycky mě podsouvají, no, abych jedla maso,
jinak budu nemocná samozřejmě, když to nebudu jíst. A když jsem potom přestala jíst ještě mlíko a vajíčka, no tak to bylo úplně hrozný, že? Mně se hrozně líbí ta argumentace a ta je častá, že přece díky masu jsme evolvovali do dnešní fáze a že vlastně jako kdyby nebylo maso, což je možná pravda, ale já si myslím, že to tak úplně nebude, jo. Ten názor, ale oni se ty lidi vlastně sdílejí jako dost hromadně, že vlastně díky masu jsme tam, kde jsme jako lidi, jako a... To říkali komunisti, no. Ty říkali po 89. Nadáváte na komunismus, ale díky tomu máte, co je teď. Ano, ano. Což je obrácený, ano. Protože my jsme měli to, co zbylo. Ano. Ne to, co vytvořili. Ano, přesně tak. Nebo co vytvořili navzdory devastaci. Takže my jsme sice, ne, dobře, v nějaký fázi prostě, tak ještě myslíš si, že existuje něco jako vývoj lidského ducha a že tam je nějaký návrat vlastně zase ke vnímání zvířete jako bližního svého? Já o tom... Ale možná ti dávám zbytečně jako ne, to není, komplikovaný... Já o tomhle uvažuju často, když o těchto těch věcech, jako kam vlastně se, já tomu říkám, jako tak jako lidský kolektivní vědomí, kam to vlastně jako jde, kam to směřuje, kam to postupuje a jak se to vyvíjí, docela mě to jako baví sledovat a je to zajímavé vlastně vidět i mezi generační. Ono to není takový rozdíl, že prostě rodiče, že naši jsou o 20 let starší, je to jiná generace a ten pohled na způsob stravování a vůbec jako myšlení je prostě dost jako jiný a říkám si, jaký budou naše děti, jo, prostě za těch 20 let a mám pocit, že to jako spěje hrozně rychle někam, těžko říct, kde se to jako zastaví, ale myslím si, že to je na dobrý cestě, jako co se týče těchto věcí. Kdyby si tohle nedodal, tak já bych zrovna řekl, že cítím z tebe optimismus. Já ho mám v sobě taky. I když zároveň dodávám, že někdy ho doluju džberem ze samého dna, ba slyším to cinkání toho, té lžíce, již tu naději vybírám ode dna, ale přesto vždycky ještě krapet rajdu. Máš to podobný? Snažím se vždycky, jak říkáš na tom dně, hledat tu perličku. Jo? Vlastně to nejsem první, kdo hledal perličky na dně, ale prostě takhle přesně to cítím a já se snažím, a myslím si, že mi to tady kolegové potvrdí, jako to pozitivní hledat prostě na každý situaci a na každý věci, která se děje, protože jinak to vlastně ani, jako já to vlastně jinak ani neumím a nemůžu, protože to by bylo jako hodně úzko na světě, takže snažím se hledat to dobrý vždycky. Karle, já tam vidím za tebou živý pohyb. My tady průzorem díky kuchyňskému okénku vidíme personál. Teď je večer, podvečer. Můžeš teda, já prozradím, že jsme na nádherném místě v Nerudově ulici, Nerudova 36, nahoře pod hradem, na konci Nerudovky, když se jde nahoru po pravé straně. Ještě máte tu zvláštnost, že se k vám vyjde po 49 schodech. Ty jsi to počítal? Ne, Kačka mi to prozradila. Já se nemohl počítat, já byl zadejchaný. Ale pověz mi, jako jak jste to, vy jste se jako nastěhovali tady, jako vlastně podnik byl připravený a vy jste ho naplnili myšlenkou. Přesně tak, nějaký úplně základ tady byl. Jste se domluvili s pronajímatelem. Ano, tady před 4 roky se provozovala nějaká restaurace, jakože na úrovni, ale s masem. Takže určitý zařízení tady bylo, nebo vlastně většina zařízení tady byla a my jsme sem jenom se pokusili jako vtisknout nějakou jako novou myšlenku a ducha, aby ty lidi měli důvod těch... Aby lidi měli důvod... To nejde vytvořit. Pohodě. Těch 49 schodů vít, že? To taky musí... Těch 49 schodů... Musí mít člověk důvod sem jako těch 49 schodů vít. To jsme si jako cítili jako závazek, že je zapotřebí, aby měli důvod. Čím by měl být ten důvod? Neboli nahrávka na pochvalu? Na sebechválu? Ale musím říct, že zatím se to jako daří, že těch 49 schodů už vylezlo poměrně dost lidí za ty 2 měsíce, co jsme otevřeli. A někteří si i rezervují telefonicky. Někteří si rezervují telefonicky, přesně tak. Takže v tomhle směru to funguje a na co mají přijít, myslím, že je celkem jasný, protože... Vlastně myslím si, že většina z nich, pokud už veganskou stravu neznají, tak sem přicházejí ji poznat. Protože ono je zajímá, jak vlastně se stravujeme, jak to jídlo je složený a jak chutná. Ta zvědavost tam existuje a my cítíme určitý závazek tu zvědavost nesklamat. Dobře. Jak se má k světu? To je váš syn? To je náš syn. Roční vegan. Roční vegan Kvído. Ahoj Kvído. Patrně budoucí bubeník. A kuchař. Hare Krishna. Až na věky. Ach jo. Já ti tady rozsvítím hrát.
tady tím vypínačem. No. Rozsvítím ti hrát. No. A nechám tě projít skrz a už nechám tě, ať to působí. Tak to je hustý. A zamknu ho tam. Wow. Tak přátelé, tohle je hustý. Tak já jsem tak tohle je dobrý. Tak tohle to jsou dveře do veganské restaurace Love Vegan. Říkám to dobře? Love Vegan to původně bylo a zkrátilo se to na Lovek. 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 Lovek a tamhle je Hajvek. A já říkám, že my jsme tady v opozici. Jo, vy jste obrazný i skutečný. Jo. Jo. To je nádherný místo tohleto, to je neuvěřitelný. To je fakt síla. Můžeš tady rozsvítit, prosím tě. A tady máte jakoby přes... Zavři za mnou, prosím. A tady máte... Tady se to dělí jako salonek, nebo... V podstatě přes den je to normálně rozházený ty stolečky jako restaurace, takže vlastně je to jako rozšířený patro, ale dá se to využívat na ten horní prostor pro separé jakýhokoliv druhu, to znamená večírky, sešlosti, události, narozeniny, promoce už tady taky máme a takové věci. Takže na to se to myslím hodí dobře, člověk je tady trošku stranou a zároveň uvnitř. Dobře, takže milí přátelé, doufám, že mi iPad neupadne. My vás s Karlem a s Terezou a s Brokolicí zveme na tady úžasný dobroty za, ještě možná zdůrazněme, lidové ceny. Na to, že jsem v Rudovce, já jsem za to nic nedostal, přátelé. Já jsem dostal nabídku na slevu, a kterou naopak aj, možná i odmítnu. A vy jste si nemysleli, že asi tady propachtovávám dobroty. Ne, já to dělám z dobroty svého srdce. Ne, prostě si myslím, že je to moc důležitá věc a jestli tím pomůžeme zachránit, to spíš tak je, za každý veganský jídlo, tak vlastně jsme možná zachránili kus masa. Je to tak. Existují nějaký propočty, nerad bych se jako mílil, to spíš na soucitně by ti řekli, ale že za rok v podstatě ušetříme dvě krávy, když budeme jíst vegansky. Mám dojem, že tam nějaká takováhle, nějaký takovýhle nějaký srovnání tam je. To je krásný. No vem si, že dneska, a navíc to chci říct, že jako problém vlastně v dnešní době je to nadužívání toho masa. Tak. Vlastně. No, že dřív tak. Teda dobře ty naše babičky, a ještě já, když jsem byl malý, tak jsme jeli v neděli k babičce na maso. Co na to, Terezo, chci říct? Kdo z nás to dělá? No ne, přesně, no, jakože neříkám úplně, že je to špatný, ať si lidi jedí maso, když teda jim to chybí nebo chutná. Ale nemělo by to být asi tak často, prostě, že mně přijde, že je to teďka na zbytečný. Dvakrát denně, jako vlastně kdo dneska jí maso jednou týdně, jako to bývalo před těmi 20 rokama, dneska se to jí dvakrát denně a když není maso, tak to jídlo nepůsobí pro Čecha plnohodnotně. To není jídlo, toho se nenajím, tam není maso. Dobře, ale my teďko tady přece jenom trošku mícháme dohromady jakoby dvě věci, které nejsou méně znalým lidem úplně zřejmý v tom rozdílu. A sice teda takzvaný vegetariánství a takzvaný veganství. Mohl bys ještě jednou vysvětlit, proč teda vegetariáni někdy přecházejí na to veganství? Proč přechází, to je asi jako každýho osobní věc. Oni to cítí jako určitý posun z toho veganství, protože vegetarián v podstatě jenom vylučuje ze stravy maso. To znamená, že a dokonce jsou vegetariáni, kteří říkají, já jsem vegetarián, ale jím ryby. Takže to jsou takový speciální jako druhy vegetariánů ještě k tomu. Ale mělo by to být bez masa. Buddhismus říká, že se nemá jíst, co má tvář. Co má oči. Co má oči. Tomu naprosto rozumím a chápu, protože ano. Oči jsou prostě jako jo. Vlastně vychlípeně na mozku. Já to tak vnímám. Prostě. Vychlípeně na mozku? No určitá, jo. Tak to je hezký. Já to tak vnímám, no. Takže... Víš, co jsem teď udělal? Najel jsi mi na oko. Ne. Na vychlípeninu. Na vychlípeninu, děkuju. No a takže tyhle ty rozdíl mezi vegetariánstvím a veganstvím je ten, že vlastně vegetariáni pouze nejedí maso, zatímco vegani nejedí žádné živočišné produkty. Ani mléko, ani vejce, ani máslo, nic, co bylo vlastně dělané ze zvířete, protože my zvířata považujeme za plnohodnotný druh, jako jsme my lidi, a myslíme si, že by se jednotliví druhy mezi sebou jíst neměli. A neměli by ani parazitovat na svých jak to říct? No, exkrementech, ne, ale na svých na věcech, jako je mlíko, protože prostě jako svým způsobem jako pít mléko cizího druhu je svým způsobem jako z mýho pohledu uchylka, ale já jsem vegan, takže... To je strašně zvláštní. Pojďme to říct ještě jednou. Já teď, když to vyslovuješ, tak samozřejmě to cítím jako možnost takhle na to nahlížet. Ale nikdy mě to předtím nenapadlo. Pít mléko jiného druhu je vlastně zvrhlost. A to je další věc.
proč hlavně další věc, proč být veganem je, že vlastně my nechceme vědomě podporovat průmysl živočišný a masný, který je úplně zvrácený, nechová se dobře k téhle planetě a vlastně ani ke svým konzumentům, protože já si myslím, že lidi často ani nechtějí vědět, co jedí. A my chceme vědět, co jíme, to je taky důležitý. Protože v tom mase se přesně, tam se schová spoustu věcí a ty lidi vlastně ani netuší, co všechno snědí. A my bychom rádi věděli, co jíme. Karle, moc ti děkuju a můžeš teda ještě jednou pozvat lidi tady k vám a proč a kde jste? Tak přijďte k nám do veganské restaurace v Nerudově 36, ochutnat bezvadný, zdravý a etický jídlo a přesvědčit se, že nejsme žádný podivíni, ale že ve skutečnosti se stravujeme tak dobře, že budete velmi překvapeni. Vy máte denní menu? Máme denní menu. Dokonce jste zlevnili, tuším, na 125 korun. Ano, máme denní menu, takže polévka, hlavní jídlo za 125 korun a můžou si to lidé i dát zvlášť. Takže když někdo má chuť na polívku za 35 korun v Nerudové ulici, polívka si myslím, že není úplně běžný. Takže polívka za 35 v Nerudové 36. Přesně tak, přesně tak. No musím říct, že na to, že jste pod hradem v Nerudovce, použiju masný výraz, jsou to libové ceny. Libové ceny. Já moc děkuju, hodně štěstí a já symbolicky najedu do brokolice. Viva brokolice! Viva veganství! Třikrát viva. Třikrát viva. Jsem cvok, viď? Viděl jsi to nahoře? Ne. Ještě ne? Ne. Tak to se pojď ještě podívat. No párkrát viděl, ale to jsem byl v pralese a byl jsem ve změněném stavu vědě. Jo, takhle nahoře. Já myslím u nás nahoře. Jo. Protože ti chci ještě ukázat, to je takový, proč se vyplatí taky ty schody výkon.